Pojďte, vemte mi ty svíky, ne? Jsme neustále bombardováni fotografiemi krásek s dokonalými křivkami a sametovými vlasy, ale občas se pokus o takový skvostný účes nepovede. Podívejte se, jak dopadl nový herecký objev Veronika Svobodová. Takhle vypadá normálně. Proboha, co se to tady děje? Ahoj, mami. Dopisuju poslední část hororu. Potřebovala jsem jenom zjistit, jestli mi chlorid železnatý opravdu na vzduchu zoxiduje na železi tady a zežloutne. Mančo, a proč si to nezjistíš na internetu? A takhle po pokusu o cool účes. Veronika Svobodová je představitelka Manči ve volném pokračování Takové normální rodinky, které vstoupí za týden do kin pod názvem Rodinka. Tobě ty vlasy brzo vypadaj! Jestli s tím okamžitě nepřestaneš experimentovat, tak jsi ve 30 plešata! Co se to děje? Co? Mančo, sundej ručník a ukaž babičce, co máš na hlavě. No, chtěla jsem se odbarvit, ale nejde to. A co tohle to je? To jsou vlasy nebo co? Ježiš, no, to je splstnatělá vlna. Mančo, ty fakt nemáš rozum. Ale... No, musíš se nechat ostříhat nakrátko. Nikdy. Jedině do hola, to je aspoň cool. Jo? Tak to jedině přes moji cool mrtvolu. Ale tohle se snad nedá ani učesat. Počkejte. Maminka má pravdu, ty si strašně ubližuješ. Taková pěkná holka. Mi si umyj hlavu. Ale to je tátu šampon na vypadávání vlasů. Neodmluvej a mazej. Tohle jediný ti může pomoct. A tle se tam dej nakonec. Klid, klid, klid. Sedni si. Ne, stoupni si. Co? Zhluboka se nadechni a vydechni. Pomáhá to? No, zaručeně. Jsem vychovala 3 děti. A nezbláznila jsem se. Jo.